Čau lidi. Důležité téma před námi, inverzní funkce. Jsou to typy funkcí, které vlastně prohazují vstup a výstup, tedy závislou a nezávislou proměnou. Vysvětlíme si, jak získat předpis takové funkce a kdy je inverzní funkci vůbec možné vytvořit. Jdeme na to. Klasické funkce, třeba lineární nebo kvadratické, fungují tak, že já si vyberu nějaké x, dosadím ho do předpisu funkce, a ten předpis mi pak vyplivne příslušnou funkční hodnotu. Zkusme to třeba na příkladu funkce y rovná se x půl. Uděláme si tady takovou tabulku, kdy v té první lajně bude x, druhé y a postupně si tu budeme doplňovat jednotlivé body této funkce. A tak, jak mi ten předpis říká, já si můžu za x dosadit libovolné číslo, třeba minus 1, 0, 1, 2 a třeba 3 a 4. A když tato čísla dosadím do toho předpisu, tak mi ten předpis, to x půl, vyplivne příslušnou funkční hodnotu. Takže když tu dosadím minus jedničku, dostanu minus jednu polovinu, když dosadím nulu, dostanu nulu, jednička mi dá jednu polovinu, dvojka, dvě poloviny to jsou jedna, trojka děleno dvěma to jsou tři poloviny a čtyřka děleno dvěma jsou dva. Jo, takhle bych mohl ještě nějakou chvíli pokračovat. A jasně vidím, že ten chod té funkce je od nezávislé proměny k závislé proměně. Inverzní funkce je typ operace, který se na tu funkci dívá trochu obráceně. On se na to dívá tak, že zná to y jako první a ptá se, co do té funkce musím vůbec dosadit na začátku, abych této funkční hodnoty dosáhl. Takže kdybych to měl nakreslit do tohoto schématu, tak, inverzní funkce se značí stejně jako běžná funkce, akorát se do vrchního indexu dá minus jednička. To neznamená, že ta funkce je převrácená hodnota, to ne, ale je to znak pro inverzní funkci. A inverzní funkce má na rozdíl od té klasické jako vstup y a vyhodí mi ty konkrétní hodnoty x, které jsem vlastně do té původní funkce musel dosadit, abych tyto hodnoty y získal. U inverzní funkce se tedy prohazuje to, co ta funkce bere jako vstup a výstup. Takže když děláme tu tabulku znova, tak já tady furt budu psát x a y, ale teďka mi se to mění. Teďka možná místo toho označení x by se mi tady hodilo označení vstup a tady výstup. Vstupní hodnota je pro mě teďka to, co bylo u té normální funkce y. Takže tady minus jedna polovina, nula, jedna polovina, jedna, tři poloviny a 2. No a výstup té inverzní funkce, to, co ta funkce mi bude vyhazovat jako funkční hodnoty, budou vlastně ty původní xy té funkce f, Tedy ptám se, jaké x jsem tady měl dosadit, abych dostal minus jednu polovinu jako funkční hodnotu. No a za x musím dosadit minus jedna. Když chci dostat nulu jako funkční hodnotu této funkce, no tak za x musím dosadit nulu. Takže u té inverzní funkce je to zase naopak. I když jasně nula a nula, to není úplně dobrý příklad. Každopádně jdeme dál. Co musím dosadit za x, abych jako y u té původní funkce dostal jednu polovinu? No, jedničku. Vidíme, že tady ty dvojce těch bodů, respektive jejich souhradnic, jsou prohozené. Tady jedničku u y dostanu tedy, pokud za x dosadím dvojku, takže tady to je v obráceně. Y musí být dvojka. A tak dále. Otázka teď ale zní, jak vůbec vytvořit předpis takovéhle inverzní funkce, protože já nemůžu, nebo můžu, ale nechci to dělat po bodech. Já bych rád nějaký předpis, který mi to řekne místo toho, abych to musel dosazovat ručně. Ta finta je celkem jednoduchá a dá se aplikovat na všechny funkce, ze kterých ty prostě jdou udělat. Pokud chci inverzní funkci k funkci f, tak jediné, co musím udělat, je zaměnit x za y. Takže tady za y dám x, za x kodami. Y prostě to prohodím, tak jako tady u těch tabulek. A teďka potřebuju jako u každé funkce mít tu funkci vyjádřenou ve tvaru y rovná se něco. OK, celou rovnici vynásobím dvěma a vidím, že y rovná se 2x. Tohle je předpis inverzní funkce k funkci x půl a já se to můžu zkontrolovat i na té tabulce. Vidím, že y je dvojnásobek toho, co já vložím. Je to tak? Jo, je to tak, sedí to. Když si to vyneseme na grafu, tak si můžeme všimnout jedné zajímavé věci. Tady tato nahnědlá přímka je ta původní funkce f, a tady máme tu inverzní funkci 2x. A proč mám tady nějaké y rovná se x? A tady tato přímka by se dala nazvat jako osa prvního a třetího kvadrantu. Možná jsem to ještě nezmiňoval, ale. Vlastně ten souřadnicový systém nám dělí rovinu na čtyři části. Tady tahle ta čtvrtina, ta se značí jako první kvadrant, druhý kvadrant, tady máme třetí kvadrant, vlastně tahle ta oblast, tady čtvrtý kvadrant. No a tady tato přímka nám vlastně dělí ten první a třetí kvadrant na půl. Proto se tomu říká osa prvního a třetího kvadrantu. A je to specifickou vlastností všech prostých funkcí, že vůči své původní funkci jsou symetrické podle té osy prvního a třetího kvadrantu. To znamená, že já kdybych měl bod tady a spustil kolmice na tu osu, tak ve stejné vzdálenosti tady ten bod má osově symetrického kámoše. To samé tady dole, spustím kolmici jo, a tady kámoš naproti. Teď se pomalu dostáváme k tomu kritériu, které mi vlastně rozhoduje o tom, jestli z té funkce vůbec můžu inverzní funkci udělat. K některým funkcím to totiž nejde. Když se třeba podíváme na klasickou kvadratickou funkci, jo, tohle by byl předpis funkce, přičemž pokud bych chtěl inverzní funkci, tak bych musel x a y prohodit, což by znamenalo co? x rovná se y na druhou. Schválně podívejme se do grafu, co by to pro nás znamenalo. Tady ta zase hnědá je ta původní funkce a tady ta modrá je ta inverzní. Jo, to je tedy x rovná se y na druhou. Už když se podívám na ten graf, tak máme jeden zásadní problém a to je to, že ta modrá parabola není funkce. Protože tady této jedničce na x odpovídají dvě funkční hodnoty y, což nejde. To je proti základní definici funkce, která mi říká, že jeden vstup mi musí dát jeden výstup. To je jako s tou gps -kou ve videu o funkcích. Když mi gps hodí dvě polohy, mě jako člověka, který stojí na jednom místě, tak ta funkce prostě nedělá to, co by měla. Problém té původní funkce y rovná se x na druhou tkví v tom, že není prostá. To znamená, že jedné hodnotě y, třeba jedničce, odpovídají dvě hodnoty x. Jinými slovy, můžu dosadit minus jedničku i jedničku za x a y vyjde jednička v obou dvou případech. Což tady problém není. Když to chci udělat u inverzní funkce a mně se vlastně prohodí x a y, no tak tady mám dvě funkční hodnoty potom pro jedno x, což je prostě problém. A v tom schématu, tady by to znamenalo to, že já vlastně vemu jedno y, a ono mi vyhodí dva různé x. A tohle to u funkcí není povolené. Proto inverzní funkci můžu udělat pouze z funkcí, které jsou prosté. Prosté funkce jsou ty, u kterých funkční hodnota je dosažitelná pouze jedním x. Jinými slovy, jednomu y náleží jedno x. Pokud chci udělat inverzní funkci tady k této, funkci y rovná se x na druhou, nebo jakékoliv jiné funkci, která není prostá, tak ono to částečně jde a jde to tak, že si musím vybrat jenom její prostý úsek. To tedy znamená, že si vezmu jenom polovinu té paraboly, třeba tady tuto, a k ní inverzní funkce bude vypadat tady takto. Jo, takže inverzní funkce takhle se dají dělat, ale musím to udělat pouze z prosté části té funkce. Dáme si ještě jednou funkci na procvičení, na které si ukážeme další zajímavou vlastnost inverzních funkcí. Vezmeme třeba funkci y rovná se 4 minus x lomeno dvěma. Tohle to je původní funkce. A pokud z nich chci udělat inverzní, tak musím přehodit x a y. Takže budeme mít x rovná se 4 minus y lomeno dvěma. Teďka si budu hrát chvilku s tou rovnicí tak, abych vyjádřil y. Takže vynásobím dvěma, tím pádem dostaneme 2x rovná se 4 minus y. A když y přehodím na tu levou stranu a 2x na druhou stranu, tak dostaneme, že y rovná se 4 minus 2x. Toto je předpis inverzní funkce k tady této. Ta původní funkce je lineární, je to přímka, takže ta inverzní, když se na ní podívám, tady s ní není žádný problém, jo, tato funkce je prostá, tím pádem ta inverzní funkce existuje. To, co je ale zajímavé, je, že když tyto dvě funkce do sebe vložím a je jedno v jakém pořadí, tak nám vyjde x. O čem to mluvím? Skládání funkcí znamená, že do této funkce, za to x, -ko, dosadím nějakou jinou funkci. V našem případě konkrétně tu inverzní. Zapis vypadá takto. Jo, říká mi, že argumentem té funkce f je ta inverzní funkce. A znamená to, že za to x zde dosadím tenhle předpis. Takže za x -ko dosazuju 4 minus 2x. No a schválně, co se stane. Minusko před závorkou nám mění znamenka uvnitř závorky. 4 minus 4 je 0 a 2x lomeno 2 je x. Vychází to. Zkusme to obráceně. Argumentem té inverzní funkce bude ta původní funkce. To znamená, že do Téhleté funkce dosazuju za x tuto funkci. Tedy 4 minus x lomeno dvěma. Dvojka před tou závorkou se pokrátí s tou dvojkou, která je ve jmenovateli, takže tohle zmizí, jo, tady nám zbyde 4 minus x. Minusko před závorkou nám obrátí znamenka uvnitř závorky. 4 s 4 pojde a zase mi vychází x. -ko. Ono se to může zdát jako samoučelná matematická ujetina, ale hodně to budeme používat u rovnic, kde v nich budou logaritmy nebo nějaké ani funkce, anebo třeba u goniometrických funkcí, u sinu, kosinu a jejich inverzních funkcí, tedy u arkusu. Když se ještě na chvíli vrátím k tomu, jak je vůbec možné, že se ty funkce vyruší a vlastně vyhodíme vždycky to x, tak se schválně zkusme podívat na schéma jak funguje tady tento předpis? Já prvně dosazuju x do té funkce f, tím pádem z tohohle mi vyjde y, protože co dělá funkce f? Ona, když já do ní hodím x, tak mi vyhodí y. No, jenže teďka, když tam dosadím, tak mi vyjde y a ta inverzní funkce, co dělá? No, tak když do ní hodím y, tak mi hodí to původní x. Jo, to je ten důvod, proč se ty funkce takhle vyruší. Nakonec bych ještě zmínil jednu drobnost, a to je vzájemná vazba mezi definičním oborem a oborem hodnot funkcí a jejich inverzních funkcí. Dejme tomu, že máme tuhle tu funkci f, nějaká polopřímka, omezená, a tady tenhle ten bod bude třeba dvojka. A já tady celkem jasně vidím, že definiční obor téhle funkce je od dvojky do nekonečna, já vidím, že všechny body na tom grafu té funkce mají x od dvojky doprava, tedy do nekonečna. No a obor hodnot, že to jsou y souřadnice bodů dané funkce. No a ta naše funkce f nejde nikdy pod y rovná se 0. Takže obor hodnot bude tento, od 0 do nekonečna. Když si teďka udělám inverzní funkci, a teďka myslím tím čistě graficky, tak to znamená, že udělám osově symetrickou funkci podle osy prvního a třetího kvadrantu. Tak to znamená, že tady tenhle ten bod, který si třeba nazveme A, tak ten měl souřadnice 2, 0 a tomuto bodu bude odpovídat osově symetrický bod, dejme tomu A s čarou. Jo, tady je ta osová symetrie, právě úhel, a ten bude mít souřadnice 0, 2, protože prohazuju x a y. No a tady hezky o symetricky uděláme inverzní funkci. Co se teďka změnilo? Vidím, že u té inverzní funkce definiční obor je od nuly do nekonečna, protože jaké jsou xové souřadnice bodu té zelené polopřímky? No hold, nula až nekonečno. A obor hodnot inverzní funkce je teďka interval od dvojky do nekonečna. Vidíme, že y souřadnice té zelené polopřímky začínají tady a plhají se až nahoru do nekonečna. Co jsem tím chtěl říct? Chtěl jsem tím říct to, že inverzní funkce má prohozený definiční obor a obor hodnot s tou svou původní funkcí. Jo, tady definiční obor byl dváž nekonečno a tenhle ten interval se stal oborem hodnot té inverzní funkce. Obráceně tomu bylo tady u oboru hodnot té původní funkce, ten se stal definičním oborem té funkce inverzní. Snad se vám u tohle videa nezavařila hlava a já se těším slyšenou u dalších videí online school.cz. Díky moc za sledování videa až sem. Pokud se ti líbilo, můžeš mu dát like. A jestli si potřebuješ funkce ještě více procvičit, tak mám pro tebe i sbírku řešených příkladů na funkce. Je tam opravdu hodně příkladů a to jak na kreslení grafu funkcí, lineární, exponenciální, logaritmické, tak úlohy na zjišťování vlastnosti funkcí, nebo určování definičního oboru, inverzních funkcí, nebo funkcí s absolutníma hodnotama. Prostě všechno, co potřebuješ, ať už na písemku, nebo na maturitu z matiky. Měj se!